Kámo, to je strašný zlozvyk, že prostě nejde těžit a spam kraučovat. To než jsem na to zvyknu, jak to bude trvat dlouho jak kokot. Tenhle šutr dává raketu. Nice. Tak tady to je schovaný pod tím, že? Co? Ne, pod garáží, že? Jo. Bingo. Počkej, co? Tent. Jak to jako funguje ten stan? Rest storage. Tak to je god jak zmrt. Aha. Ještě musí fixnout. Kámo, kde jsou tady česty jebeti? O. Secret? Tak to není John Wick House. Tam toho bylo víc. Kde jsou XP? Escape. Nevím proč, ale... No escape. To jsou bubble buildy, že jo? Kam to je má dobře jako kokot. Akorát se budu muset zvyknout na ten slide, no. Zvyknout se na... tak jsem dead, no. Co to je, pičo? To je jak... já nemůžu insta popat shield? Tak piča, to já přebyl. To se přebíjí dlouho, kokot. To jak dlouho se přebíjí? Kde fucking rov pusy as? Bitch. Let's go! Co? To jak skáče? Počkej, normálně? A s tím boostem, když zmáčknu mezerník? To nejde. OK. Znovu chci. Kam jak funguje ten slide? Já jsem podržel vlastně, že? A jako ten slide, hlavně to je nezvyk jak zmrt, kámo. The fuck? S tím se střílil úplně divně. Ježiš, super, to koho prostě potkám do piče první hru. Ježiš, to je god. A přebíj se na strašně dlouho. Bílé koko. Okej. Kam jako budu se muset zvyknout na ten nový díl, no všech těch vole brokomic, no. To bude taky pain do piči. Snipu nachám. Ranger, to je takový lepší AKčko, to nechci. Tohle je god zbraň jak kokot. Yes, to ARK je dobrý, jak zmrt. OK, launchpad, zatím launchpady. Jediný movement je asi launchpad, I guess. Nic jenom se ani nelíklo, ani jsem nevěděl, takže. Nakraftit. No. Oh! No, zlata můžeš dropat, tam taky. Kamo, nevím, to je úplně takový smooth mně přijde, když jsem fightil s tou brokovnicí. Přišlo úplně, že je taková rychlá prostě.
Okej. Okay. Ještě ta mapa je cancer, to bude ale odhalovat. Čermus, můžu si odhalit mapu v tom, v PUBG, v playgroundu? Oh, motorka! Imagine! Kámo, neslajdu ty děvko! Kámo, dostal jsi mi... Editni to. Ježiš, drž piču, já jsem nejhorší. Kámo, co to je za retarda do piči? Dostal minus 50, můžeš boxovat ty nulo? Pičo. Jaký retard, co má to má 5000 hodin. To seká jak zmrt! To seká jak zmrt! No, ještě to lůzne. Hlavně, že na to máš 5 hodina hra, že v kreativu ty nulo. Tahni orkundy. Kámo, okej, beru Stinger, jebu tu snipu. Pičus. Týpek přemotivovanej. Čilu. Fast. Ježiš. Ježiš, já dostanu bullet. Na první nama. Ty pičo! Kámo, co to je za týpka? Co děláš? Proč bys šel? Ježiš. On jde prostě 50-50, legit Bloomfight, to je kokot. CO?! P***o, to co je?! Já to mrdám, co to jako bylo? Na první. Jež on je trash! NÁ, co to je za nulu?! 4?! CO?! Ježiš, on měl zlatou. Ježiš. On má zlatou prostě, ten potrat vypíjnej. No a samozřejmě, první hra aren a samozřejmě kdo se dostane do hry. Největší zasraný spocený tlustý k***tě, co na to mají 10 000 hodin, kurva. Samozřejmě, nemůžu tam dostat nějakýho tondu píčo na PSku. Why we lose?